Zdarec lidi, tady je Plzeň.cz a po další době vás vítám u nového videa na hru Formule 1 2015. Budeme hrát sezónu a budeme jezdit za Scuderia Ferrari, kde je Sebastian Vettel nebo Kimi Räikkönen. Já volím Sebastiana Vettela. A vítám vás u prvního závodu na tréninku v Austrálii. Televizní grafika Albert Park, Melbourne. Well, I think the teams will be looking forward to the Mexican Grand Prix, which is being held back at the Carlos Rodriguez in Mexico. It was last run way back in 1992. This year sees Honda return to the sport. Fernando Alonso. Greatest partnerships in F1 history with McLaren. Do you think they could rekindle the season during the 80s and the 90s? It won't be easy, but yes, I think so. It's been a tough few years for McLaren with the loss of Hamilton, Mercedes withdrawing as a shareholder and major investor in the team, and losing technical director. Nico Rosberg. This could mark the start of their return to prominence. Tak, dáme si na trénink. A ještě si nastavíme audio. A to by mělo být nastavený. Tak, dobrý. Tak. A jdeme na věc. Daří se hodně tvrdě teďkon. Máme tady motorové pneumatiky. Uvidíme, jak zajedu první kolo kvalifikace na tréninku teda. Kvalifikace je až zítra. Tak už nám to měří. Jsem podělal teďkon. Verstappen. A tady bude ještě první prolítávací koleno. Co to použije? Perez. Kdo se to smeká ta silnice? Švídej teď, je to celkem těžký na ovládání. Mohl to než do té sezóny být trochu lehčí. Ne, hnedka déšť. A ta hra vypadá fakt hodně promakaně. Tak, Sebastian Vettel, první tréninkové kolo, 1.47, dobrý. Musím dát ještě jedno lepší. Skoro schovat před ještěm.
Taky se sem přijde, ještě se nám vyjde zatím celkem v pohodě a navíc teď ještě máme o půl setiny lepší čas než v tom předešlém kole, což je celkem dobré. Musíme tady zajet lepší čas než předtím. Těžká pasáž, takhle v pohodě jsme ji zajeli, tak jsme určitě velké potíže. Tak ten dost nám prší. Tak uvidíme. Jinak ale dopadne náš souboj s časem. A obávám se, že budeme mít rychlejší kolo o 1 vteřinu a 460 desetin. Dobrý. Tak, můžeme se vrátit do garáže. A myslím, že... Má 10 minut. Zkusíme tohle. Vyhráli jsme trénink o 3 vteřiny. Jo, o 2 vteřiny 6 desetin. Takže sícin. Mluvám se. Teď je před náma kvalifikace. A dneska je v Melbourne opravdu nádherně. Má to 4 stupňů slunečno. Well, I think we're all expecting the Mercedes power unit to be particularly strong this year, so I wouldn't be surprised to see them. Marcus Ericsson. I wouldn't discount Red Bull or Ferrari just yet. We know they have the talent and the resources to react to any problem, so although they may be playing catch up, I would expect them to bring some major upgrades pretty early, maybe before we even get back to Europe. Okay. The softest of two of those looks 2000. I don't think that. A ten na žlutej gumák. Teď se rychle opotřebává víc, mi nevadí. Stačí mi dát jedno rychlé kolo. Hamilton. No uvidíme, jak dopadne náš souboj s Hamiltonovi. Ještě jsme zajeli hodně dobré kola. Uvidíme, jestli bude mít nějaký rozdíl. Dva pneumatik. Náš čas je 1.34.
což není asi úplně nejlepší. Končili jsme 8. v kvalifikaci. Vyhrál Lewis Hamilton. Vyhrál to bylo takhle. To zkusíme restartnout, dáme se ještě jednou. Potřebujeme dát 1.34. Tak, teď už ten dojet. Vypadalo celkem nadějně. To bychom měli zvládnout. 1.33. Sebastian Vettel ovládl kvalifikaci v Austrálii. Stejně jako trénink. Team and Sebastian Vettel. He's put in the fastest lap of the session and he's on. A máme první achievement. Pole sitter. A je před námi závodní den tohoto prvního víkendu Formule 1 v Melbourne v Austrálii. Well, Seb has been in this position so many times before, and I wouldn't be surprised if he doesn't go on from here and win today's race. Whether he has the car to beat the Mercedes over the entire season though is a completely different matter. How does Nico Fernando Alonso ze 14. místa? Ne, 13. He's got to stay within touching distance of the lead during the first stint and then look to capitalize as the car becomes lighter. Tady už máme prvních 10 startujících. Sebastian Vettel's pole position. Tady v Austrálii. Myslíme, že všechno připraveno k zahájení prvního závodu Formule 1. Právě v tuto chvíli bylo odstartováno Sebastian Vettel první, druhý Nico Rosberg, třetí Lewis Hamilton. Před námi první zatáčka. Tím se nám pořadí nemění. Sebastian Vettel stále první. Tady první kolo z 15. Zatím ujíždí všem svým pronásledovatelům. A na záda mu dotírá Nico Rosberg.
poslední zatáčka před cílovou rovinkou prvního kola. Sebastian Vettel na prvním místě, druhý Nico Rosberg, třetí Lewis Hamilton. Sebastian Vettel pohodlně drží první místo v tomto závodě. A to má to 4 vteřin. V prvním sektoru už je ale jasné kvůli startu. Ale vzdálo se i svým pronásledovatelům. Ale stále je na prvním místě. Na skokem 9 vteřin. Nikdy zatím není schopný. A máme tady pitstop, nikdo zatím nestíhá Sebastiana Vettela. A máme tady zastávku pitboxu. Hodně rychlá zastávka. 2 vteřiny 282 tisícin. Sebastian Vettel. Je na třetím místě, ale Raikkonen s Hamiltonem. Sebou mají ještě pit stop. Vettel měl na bílé pneumatiky. Toto smekají musí rozjezdit. Vettel je třetí, ale už má s sebou zastávku v pitstopu. Ferrari hodně rychle vyměnilo Vettelovi všechno, co potřebovalo. 2 vteřiny, 282 tisícin. Stačilo Ferrari pitu k výměně Vettelových pneumatik, doplnění paliva. Sebastian Vettel má zprávy o všech ostatních. Jelikož jsme tam měli fitu jak Hamilton, tak Vettel, tedy Hamilton jak tak Rosberg. No a Sebastian Vettel je opět první. Druhý je Hamilton, třetí Kimi Räikkönen. Ale Räikkönen si tu máte zastávku, pit stopu. No, zbývá jen necelých 5 kol do konce závodu v Melbourne. Sebastian Vettel splní očekávání Ferrari.
tomto Fettelovi málo nevyšlo, ale nakonec udržel formuli na dráze. Je vidět, že si se gumy chovají úplně jinak jak ty žlutý. Žlutý víc sedí na té dráze. Takže jsme dělat ostřejší zatáčky, lepší výjezdy. Sebastian Vettel vyjíždí do posledního kola tohoto závodu s neskutečně velkým náskokem, který si vypracoval v průběhu tohoto závodu poslední 15. kolo Velké ceny Austrálie. Sebastian Vettel první, druhý Kimi Räikkönen, třetí Nico Rosberg, čtvrtý Lewis Hamilton. A tam ještě není nic vyřešeno. Naopak, první místo už je rozhodnuto. Sebastian Vettel vyhrál trénink, vyhrál kvalifikaci a z pole position se dojel také pro první místo v závodě. Ferrari má výborný vstup do sezóny. Sebastian Vettel splnil všechna očekávání. A v prvním závodě si dojede pro zlato. To už je momentálně naprosto jisté. Poslední dvě zatáčky oddělí od vítězství ve velké ceně Austrálie. Sebastian Vettel právě v tuto chvíli vyjíždí do poslední zatáčky. Finálová rovinka. Sebastian Vettel první. Druhý Kimi Räikkönen. Třetí Nico Rosberg. Výborný závod od Sebastiana Vettela. A teď finálová oslava. Tím se s vámi loučím z prvního dílu Formule 1 2015 a zatím tedy ahoj.